Krásné sobotní odpoledne všem fotbalovým fanouškům. Trochu se nám zpozdí výkop druhého přípravného utkání slávistů, které mělo začít už před minutkou. Budějovičtí se ale možná i pro velmi nízké teploty ještě zdržují v kabině. Stejně tak jako hlavní rozhodčí Jiří Musil, který ještě není k vidění na stadionu Evžena Rošického, kde slávisté už ve středu 22. ledna odehráli první přípravné utkání, a to oproti velkému očekávání proti druholigovému Ústí nevyšlo. Slávisté tady prohráli 1-0 a i když většinu zápasu hráli na polovině soupeře, tak na šance bylo utkání hodně vyrovnané. Jsme tu možnost vidět 4 tyčky, 2 na obou stranách, ale nutno podotknout, že slávisté mají za sebou velmi těžké kondiční soustředění ve španělské Marbele a možná tak i proto zápas dopadl tak, jak dopadl. Hráči se pak po zápase omlouvali všem divákům, kteří dorazili sem na Strahov. Dnes jich je tu ale o poznání více i přes teploty, které jsou i dnes pod bodem mrazu. Když se dívám na hlavní tribunu, tak určitě několik stovek slávistů dnes bude podporovat sešívané v tom, aby druhé utkání, i když přípravné, v roce 2020 dopadlo alespoň výsledkově o poznání lépe než utkání proti druholigovému Ústí nad Labem, které rozhodl svojí jedinou brankou Michal Bílek. Ve čtvrtek měli slávisté trochu jinou práci než fotbal. Možná, že mají trochu unavené ruce, když se tak dívám na Tomáše Součka, který se je právě protahuje po 4hodinové autogramiádě. Bych se tomu rozhodně nedivil. Slávisté potěšili své fanoušky ve slávistickém muzeu a více jak 4 hodiny rozdávali autogramy všem nadšencům. Dnešním soupeřem sešívaných, kteří budou na starém domácím stadionu Evžena Rošického, samozřejmě domácím celkem, zavítali České Budějovice, které rozhodně překvapují zatím v dosavadním průběhu letošní sezóny. Po více jak půlce sezóny drží 8. pozici. Z 20 zápasů 9krát vyhráli, 3krát remizovali a 8krát prohráli. Skóre naprosto totožné. 33 vstřelných a 33 obdržených branek. Budějovickým ale odešlo pár hráčů během zimní přípravy, jak Muste Drnagič, tak Ekpaj, který se vrátil zpátky na západ Čech. Ale také posilovali. Dnes se poprvé představí v dresu budějovických Karol Mesároš, který 17. ledna podepsal smlouvu s Českými Budějovicemi. Pojďme se tedy už v době, kdy Jiří Musil konečně přivedl i hosty na trávník Evžena Rošického, podívat na sestavy obou celků. Začněme hosty. V brance dnes nebude jeden z nejzkušenějších gólmanů současné české nejvyšší soutěže, Slav Drobný, ale místo něj nastoupí od začátku Zdeněk Křížek. Jak můžete slyšet, tak oba dva celky už jsou na trávníku. Podle toho je také přivítali domácí fanoušci. Pojďme ale zpátky k sestavě budějovických. Lukáš Havel, Maxim Telovějrov, Benjamin Čolič a Michal Řezáč v obraně. Záloha bude složena z hráčů Patrika Brandnera, Petra Javorka, Ivana Šrance, právě Karola Mesároše a Jiřího Kulhánka. Pokud by pak měl nastoupit Matěj Mršič, chorvatský hráč Českých Budějovic, možná, že právě spíše Ivan Šranc nastoupí v útoku, nejlepší střelec Českých Budějovic, který svými 6 brankami zatím drží Budějovice ve středu tabulky Fortuna ligy. Domácí dnes v pozměněné sestavě než v první poločase toho prvního přípravného utkání. Přemek Kovář dnes zůstává pouze na tribuně. V brance sešívaná jednička, kolem které krouží francouzské Nice, ale zatím Ondřej Kolář zůstává
v Edenu sešívaném, respektive zeleném dresu, který oděl i dnes. Před ním bude hrát Jakub Křišťan, který se ukázal ve velmi dobrém světle v prvním utkání, byť hrál na křídle. Dnes nastoupí na stoperské dvojici po boku Michala Fridricha. Zprava pak Vladimír Coufal a zleva Honza Bořil. To jsou už tradiční peci Slávie, kteří se ve velkém světle ukázali také v Lize mistrů. Ve středu hřiště je Patrik Helebrant společně s Ibrahimem Traorem a Tomášem Součkem. Na pravé záloze pak další posila Slávie. Oskar Dorli, liberijský hráč, který podepsal smlouvu se Sláví už v létě, ale na podzim ještě hostoval Liberci. Na hrotu útoku pak Abdelah Yusuf a z levé strany se 17. Lukáš Provod. Zápas začal, Jiří Musil dal podnět hráčům rozběhat se na trávníku a Slávisté mají první akci. Yusuf sklepává, ale na paty Coufalovi. Dopředu tak mohou vyběhnout hosté. Šranc sklepává do středu pro Brandnera, který rychle míč otočil doleva na Matěje Mršiče. Kovácký křídelník, ale balon nestihl. Kolář hrál dobře po pravé straně. Soukův obouček zastavil Maxim Telovierov, ukrajinský zadák, který na podzim hrál třetí ligu za Bčko Sparty. Mimochodem Budějovice už mají za sebou dva zápasy v této přípravě. A tento třetí je opět s pražským celkem, protože v první utkání překvapivě Budějovice podlehli Žižkovu poměru 1:7 brankám. A ve druhém utkání právě Sparty. To už poznání lepším výsledkem 1:0 prohráli čeští fotbalisté. Fridrich, Kolář, Křišťan. Vezl balón až k budoucí čáře, vybral si Yusufa, který byl do Bořila. Bořil ale zpátky nebrání do středu hřiště. Trefil stopera. Hej, trůj! Provod, Yusuf, Bořil. Jim Traore ve středu hřiště otáčí doprava, jenže ten balon byl krátký. Sáhl po něm Tim Mršič a Slávie bude vhazovat. Coufal pro Helebranda. Oskar centruje na střed branky. Tomáš Souček se dokázal dostat k zakončení. Každopádně to letělo mimo Křížekovu branku. A tak dvojka Budějovických bude rozehrávat poprvé dnešní utkání od své branky. Nakonec si rozmyslel rozehrávku nakrátko, jak Tolovýrov, tak Havel společně kopitelně s Čoučem skoro u půlící čáry. Jakob si stáhl ve středu hřiště ke kopačkám Jiří Kluhánek. Mají hosté, ke Křížkovi přihrávku, ale vystihl Bořil a provod s Traorem. Můžu zakombinovat u rohového praporku, že měl zmrzlé nohy. Dopadně Slávisté určitě zpátky v represingu a získávají balón na totožném místě, kde ho předtím ztratili. Bohužel našel autem Yusufa, ale ukrajinský útočník nedokázal vrátit zpátky. Budějovičtí ale chybují v rozehrávce. Bořil, Coufal, Oskar a Traore. Zakončení po skrumáži uvnitř pokutového území českých Budějovic. Po tomto závaru budou mít Slávisté k dispozici první rohový kop.
Všechno to vzniklo po rozehrávce Budějovic na pravé straně, pak zafungovala symbioza dvou krajních beků, Bořila a Coufala. A Traore zakončoval z blízkosti, tu ránu blokoval Lečolič. V páté minutě mají sešívaní tedy k dispozici první rohový kop. Helebrant z kraju v centr, který odvrací Petr Javorek a pak se nedohodli budějovičtí, kdože balon nakonec odkopne, zkolenáč společnosti Čískem tam ještě vysvětlovali tu situaci a slávisté v zápětí mají druhý rohový kop. Tak, to je ono. Rozehrávky opět provod, tentokrát nikoliv na krátko, ale přímo do 16. Křížek si našel balón na malé vápně. A slávisté začnou až od pěti kola. Přerušená hra a to z toho důvodu, že brankové, zvěně v brankovišti, můžu to tak nazvat úpěvou terminologií, v malém vápně zůstal ležet jeden z budějovických hráčů. To Michal Řezáč, který dostal úder do obličeje. Budějovičtí lékaři, ale na trávník nemusí. Promiňte, nebyl to Řezáč, ale Lukáš Havel, který ale je už zase k dispozici a může pokračovat. Zpátky pro Křišťana, Fetlík a znovu Kolář. Traore, Friedrich, křížní balón, Nikola Friedricha, který je přesný, Čolič byl pozdě u Bořila, slávisté mohou pokračovat na tlaku, Souček, leva, leva, leva. Tak, Bitlaďo, ano. Přijde zpátky Součkovi a slávisté budou kombinovat proti téměř všem budějovickým, kteří jsou zatažení u vlastní 16. Coufal. Pojď, Brandy! Provod teď na pozici pravého přídelníka, kombinuje s Coufalem a Friedrich nesklepl dobře Coufalovi, jenže ten ještě zabojoval u pravé strany, do souboje se pak vrátil. Na levé straně Michal Řezáč a Jiří Musil píská faul. Řezáč šel po balónu, ale nejspíše trefil nejprve nohy Vladimíra Coufala. Je to tak, i když šel po míči, tak to byl rozhodně hodně nebezpečný zákrok, sklus ze strany na lítka. Pozor na odraz, Brandáku. By se možná v soutěžním utkání trestalo i za žlutou kartu. Karlo, vykryj to, jo? Pozor na sebe hnutí. Zatím ale Jiří Musil Brandy, Brandy. Pojď takhle ještě víc. Zákrok, jak jinak, ještě. Než odpískání volného přímého kopu. U rozehrávky opět provod. Přidávka po zemi, kterou ale anticipoval na přední tyči Petr Javorek. Slavisté okamžitě v pressingu, Řezáč dokázal přihrát po lajně. Brandner výborně vystoupil společně s Kulhánkem Křišťan. Tak, tak, pojď ještě! Slavisté mohou znovu. Pojď tam, služe! Slač to, kulej! Budějovic, Křišťanův pas doprava. Javore, přitáhni na střed, pod něj, pod něj. Dobře se s ním vrátil, Matěj Mršič. Ten balon prodloužil do zámezí a tak slávisté vhazují. Karle, bejt připravený, Soufal. Karol. Oskar a Helebrant, kterému už utekl od kopaček. Nezalejzej! Stále znovu na míči, Helebrant, Soufalův balón, který si v pohodě. Vyskočil křížek. Kulire, vytáhni si to, vytáhni, nalej, zamřej. Kulire, si vyběhl pro tu rozehrávku a udělit se po další odbolce na balónu. Havel, zase že je spíše Lukáš Havel, kde je v pozici třetího obránce, tedy stopera, a Benjamin Čolič na své tradiční
pozici na hřišti, tak na pravém backu. Byl to právě on, který předtím dostal do obličeje, nikoliv Lukáš Havel. Křišťan se dokázal vrátit s Ivanem Šrancem a Kolář rozehrává po zemi pro Fridricha. Právě na Fridrichovi bylo v prvním zápase vidět, jakoby měl ještě tuhlé nohy, protože hodněkrát ho ústečtí útočníci kázali celkem snadno obehrát. Dnes ale Fridrich tím se přesuní do zahrávce i v soubojích. Fridrich už pas, za kterým spěchá Coufal. Míč ale bude dlouhý i pro rychlonohého Coufala. Max! Dobře! Havel. Brandy, odskakuj, obráče! Hadej si, mrsej, nestůj! Lejrov. Řezáč chtěl vybídnout pohybu Mršiče. Ten vyhnal pozdě do balónu a tak slávisté okamžitě zpátky na míči. Helebrant se hezky uvolnil ve středu hřiště okolo Talovějrova a rozehrává doleva. Dokázal vrátit Pravo Sároš. Vypustil dopředu Bořila. Udělice. Je Brandner. Hezká průnikovka, za kterou spěchá Mesároš, už je v 16. Karol Mesároš ještě hledá pod sebou rozeběhnutého Řezáče, také tam byl Šranc, ale Mesároš nedokázal přesně přihrát, ještěže tak, další rána spoza 16, kterou ale nasměroval Petr Javorek hodně mimo. Slavisté ale propadli teď v bránění. Věci se celkem jednoduše dostali do velice slibné příležitosti. Chyběla tomu jen přesná přihrávka Karola Mesároše. Soufal. Elegrant z jedné pro Fridricha. Budějovice celkem konstantní bloku. A slávisté tak musí kombinovat polení, jelikož střed je zavřený. Coufalu v centr tečoval. Se podařil tak dobře, že dopředu může pádit po pravé straně. Právě Brandner byl to předtím Mršič, který dobře zablokoval tu přihrávku. Brandner pádil dopředu, Traore musel zastavit nedovoleným zákrokem. Javorek, Přeháč, Jirov a Lukáš Havel, který tam odpasuje pro Šrance. Křišťan a Bořil si výtečně počínali v bránění slovenského útočníka. Přestavili on na francouzské nejsi za Drukoláře. Stále je to ale podle Stavrníka málo. Pochopitelně, že se Kolář vytázal. Třeba především kampnou stadionu Barcelony. Takže ti podržel Slávy. Chytej se, Karle! 18, Karlo! Legendární výsledky. Chytej hráče! Čola! A k bodu. Mluvte, máte dva! Tabulky Ligy mistrů. Soufalová střela, kterou Talověrov v pohodě zablokoval. Nakonec to nebude rohový kop, ale out. Ukazuje obecní rozhodčí. Soufal hned vazuje pro Helebranda. Věce brání znovu až u vlastní šestnáctky a Helebrand tuhle přihrávku se myslel dobře, ale neprovedl jí přesně. Javorek, chtěj hrát, pod nima, pod zálohou, hledej si to! Čekalově Jirov, který... Čoli, pojď do hry, čoli! Nastav se mu! Podzim, a dostane 350 metrů. Jo, může být! Pas, který mířil na Brandnera, ale propadl až ke Křišťanovi. Zatlač, zatlač! Krásná práce Oskara ve středu hřiště, kterou ocenili i slavističtí fanoušci.
Traoré neprocedil míč kolem Michala Řezáče a znovu na balónu liberijský hráč Oskar Dorli. Jabore si vysoko moc, brány za něj! Vrací balón Traoré mu. Helebrand ve středu hřiště, i on ukázal tady ve středu. Promluv na něj, Karle, teď nemusíš tak hluboko! Teď jste dva najednou! Hrou Mesároš a tak provod vrátil balón pro Křišťana na polovinu hřiště. Fritrich Souček a Traoré. Kolem Tomáše Součka krouží velké týmy a to je leda jaké. Žectví Monaco, kde by si ve středu zahrál se Seskem Fabregasem a Bakayokem. Ale také týmy z Premier League, Brighton a West Ham, se zajímají o služby Tomáše Součka. Jestli ta Slavě odolá těmto lákavým nabídkám a alespoň do léta ve Slavii zůstane. Budějovice pod nátlakem zkazili rozehrávku a Mozilek soufal. Traorého pas po zemi na dvakrát zablokoval Michal Řezáč. Slavisté budou mít k dispozici třetí roh. A po třetí z pravé strany znovu. Rozehrávce směřuje dvojice provod Helebrand. Práci Lukáše Provoda se velice chválil Jindřich Trpišovský. Po soustředění ve španělské Marbele jste potom to utkání odlítají do portugalského Lagosu a první velká šance a gól, který bohužel neplatí. V offsideovém postavení se nacházel Abdelah Yusuf, který sice doklepl balón za křížková záda po Fridrichově výborné hlavičce, ale v době té hlavičky byl za obranou Budějovic. A tak se nakonec zrušení na stadionu Evžina Rosického rychle uklidnilo. Fridrich mířil výborně z pohledu střelce k pravé tyčce. Křížek se natáhl a také zaslouží pochvalu za svůj rychlý pád. Byl pro Slávy, pak už ale Jusuf byl v postavení nedovolené. Vlč nakonec podsadil ten balón po léně. Brandner ho ale nedokázal zpracovat. Tak má míč až Kolář. Vlčtí znovu nenapadají slavistickou rozehrávku a tak se do ní zapojí i Helebrand. Traoré mu z jedné sklepl. Souček si křítl o balón. Tlakem Mesáše vrátil Křišťanovi. Helebrand přesně našel Coufala na pravé straně. Nelehké zpracování, které Coufal zvládl. Oskar. Byl mu míč od kopaček, ale ještě dokázal balón pro Traorého. Helebrand ve skluzu. Našel provoda a zase na nohou rozděluje doprava pro Oskara. Hezká narážečka s Traorem. Yusuf ale vrací pro Součka. Karle, máš záda, Čoli 18, Karle, se uvolnil na levé, na pravé straně a centruje. Zakončení se nedostal, Bořil ani provod. Zase byl první u míče Benjamin Čolič a tohle je faul Michala Fridricha na Šrance. Podá to hrou s úsměvem. Ještě aby ne, hraje se pochopitelně přátelské utkání, které by ale oba dva celky rády vyhráli, protože ani jeden tak ještě neučinil. Tři prohy dohromady mají Slavie a Budějovice, zatím z těch tří odehraných přáteláků. Helebrand se hezky uvolnil ve středu hřiště. Ani k
Kulhánek ani Javorek ho nezastavili. Respektive zastavili ho nedovoleně. Tak Slávisté znovu na míči, tenhle balon je opět dlouhý. Pro Coufala. Sova míč Friedrich. V 20. minutě, tak i když jedna branka padla, stav 0-0. Dorážel z offsideu. Ale i Budějovič u příležitost, Nesáno štáhl míč po pravé straně, ale nepřihrál dobře 16. A teď zase nepřihrál dobře Friedrich. Předu pádí po levé straně. Mršič, který našel uvnitř 16. Šrance, ten zakončoval, ale Kolář vytáhl famózní zákrok, to za prvé, a za druhé byl Ivan Šranc v offsideu, takže opět zakončení narušilo nedovolené postavení točícího hráče. Souček, Kuřil. Znovu Souček, jeho pas na pravý kraj, kde je Coufal. Tentokrát mají Budějovice trochu otevřenější defenzivu. Oskar. Motá hlavu Talovejrovi. Maxi! Se odsoufala, hezkým obloučkem našel Provoda. Ten se snažil mít stupnout pro Jusufa, ale se mu nezdařilo. Slávisté znovu kombinují od půlky. Součková pronikovka na Oskara, který dnes, ne, tak to je Traore, který se snaží uvolnit na pravé straně. Tentokrát si ale nepřišel na Michala Řezáče. Pojď veš. Dnes je to Oskar, který zaujmul pozici křídelníka. A dej to sem teď. Dory tomu, že první poločas proti Ústí hrál ve středu a i to je jeho primární pozice na trávníku. Dřív Trpišovský však se zkouší různé varianty sestavy. Coufal, Suf. Asi první tak těžký, ale ještě stihl míč přihrát na Coufala. Traoré, Coufal. Čoli, ty! I Křišťan hraje na jiné pozici než v podání. Dobře, Karo! Už rozumě, do toho, že? Kuli! Na levé obraně. Kde hnával. Vykrej, Karle, vykrej mu! Zase, pojď vás, prsi! Variabilní hráčem je jako Křišťan, který zvládl první utkání na pravém kraji. A teď ho klidu a s velkým přehledem zvládá na pozici stopera. Brán Jusuf. Souček znovu otáčí hru doprava, Coufal z jedné Traoremu, Traore pod sebe, hledá Helebranda a Bořil má dobrou pozici ke střele, našel pouze střed branky svojí pumelicí, Křížek vyboxoval balon pouze před sebe a akce pokračuje, Bořil, Jusuf a Talovejrov dříve u balonu než bahrajnský útočník. Čolič nedokázal rozehrát a Slavisté pokračují v nátlaku. Helebrand. Dokázal si míč připravit k centru, ale ten letěl pouze na přední tyč. Bořil. Další z centru, který ale našel pouze Lukáše Havla. Kulhánek stukává Tolivejrovi. Řezáč se zkoušel s míčem otočit, respektive přihrát přes hlavu. Se ještě jednou prohlížíme tu střelu Honzy Bořila, která měla velkou razanci. Ne, tak ale velkou přesnost. A proto i ve 24. minutě platí stav nerozhodný. Slavisté jsou ale rozhodně aktivnější na trávníku. Čoli, ty beky musíte nabírat vy. Tím, buďte připadně, ale... když on nehrál, když to vidíš, že se vytáčí, tak se nedokázali zužitkovat
To musíte sebrat vy. Křížek, Havel. Vpředu Kulhánek, který přišel o balon, Helebrant ho jednoduše obral a pálí. Křížek musel znovu ke své tyčce a velkou pochvalu zaslouží nejen on, ale také Patrik Helebrant, který výborně presoval, obral o míč nikoli v Kulhánka, ale Petra Javorka, který se pak vykašlal na to, aby s ním sprintoval zpátky, pouze nečinně přihlížel tomu, jak Helebrant pálil tyčce. Ale Zdeněk Křížek stále drží jeho Čechy a také své čisté konto. Helebrantův roh, Talovijejrov, první u míče, také nejvýše uvnitř šestnáctky. Dějice se ale zbavili balónu a výborně přihrál Oskar. Traoré, Souček, Křišťan. Slavisté už více jak pět minut nepustili Budějovice z vlastní poloviny a mačkají svého soupeře. Soufal, Traoré, jeho míč do šestnáctky, odvrací Javorek a Helebrant po druhé v utkání pálí. Fair play předvedl Patrik Brandner, který se přiznal k teči po té Helebrandově střele. Teď to můžeme dobře vidět, že Brandner opravdu tečoval balón. Tak je tu čtvrtý slavistický roh. Budějovice ještě neměli ani jeden. Zadní prostor, Lukine. Provodová levačka na zadní tyč. Havel odvrací mimo pokutové území. Friedrich se krásně uvolnil a centruje. Krásná práce stopera Slávie, který teď vyškolil Ivana Šrance. Hráči si prohodili své role na trávníku. A Friedrich zahrál na slovenské Šrancovy housličky. Bohužel pro domácí pak ale nedokázal nikoho v šestnáctce najít. I když se centr točil do branky, tak nakonec Křížkovu svatyni minul. Tak po dlouhé době po Křížkově výkopu Budějovice na polovině Slávie Křišťan se ale nenechal lacině opít Patrikem Brandnerem a výborně teďka balon ustrážil před budějovickým středopolařem. Kolář pod tlakem. Tým Ršiče raději balon odkopnul do zámezí. Tak Budějovice zůstanou na polovině Slávie. Čulič o míč ale přišel a Souček nepustil Brandnera vůbec na balón. Fucelově si balón přišlápl a sklidnil tak slavickou rozehrávku. Coufalova dobrá kolmice po lajně, za kterou spěchal Oskar, ale jak ukazuje po straně rozhodčí, v offsideu se prostě nacházel. Ještě teď přesnější Kulhánek proti Součkovi. Šránc, jeho oblouček na zadní tyč a gól, který nakonec dávají Budějovice. Z první střely na branku, která nebyla z offsideu, se na zadní tyčce prosadil Matěj Mršič, který si naskočil na famózní centr Ivana Šrance, který tentokrát rozděloval balón k zakončení. Celou akci načal Kulhánek, Karol Mesároš neocentroval, všiml si pod sebou Ivana Šrance, no a ten perfektně
takovým čepovaným obloučkem našel na zadní tyčce chorvatského Matěje Mršiče. A slávisté tak inkasují druhou branku tady na stadionu Evžena Rošického během 3 dnů. A znovu tak prohrávají 1-0. Branka proti Ústí, ale přišla až na konci zápasu. Teď mají slávisté stále hodně času výsledek změnit. Běží 30. minuta. A vypadá to, že i ve druhém zápase budou slávisté víceméně točit celou 11 pro druhý poločas. Křišťanův oblouček, který si ve vzduchu našel Čolič. Znovu Křišťan, Souček, Mořil. Navedl si míč do středu hřiště, Jusuf. Soufal, nakonec zasekl. Míč centrovat bude nejspíše, chtěl jsem říct až teď, ale Traore si míč uzmul pro sebe po Patriku Holebrandovi. Bořil, má na zádech Čoliče, ale dokázal si bosenského fotbalistu odmítnout. Fridrich a Jusuf, který nespracoval. Šranc naopak ano, ale pak už nedokázal přihrát Brandnerovi. Takovému zaměstnanci Dukly či Příbrami. Souček se teď uvolnil kolem Brandnera, tomu podjeli kopačky. Měl tak spoustu času k rozehrávce. Ale zpracování se naopak nepovedlo. U pravé lajny Vladimíru Coufalovi. Slavisté, i když mají územní převahu, stejně tak jako prostě Ústí nad Labem, tak zatím nedokázali tu svoji převahu na polovině soupeře přetavit v branku, a to v kalendářním roce 2020 zatím ani jednu. To se slavistům moc často nestává, že by více jak 120 minut byly bez střelné branky. Pochopitelně mají se jen přátelská utkání, přípravná utkání, ale pro sezónu tohle bude chtít Jindřich Trpišovský rozhodně zlepšit. Hlavní zahrávka skončila v autu, Pořil trochu do špeku pro Křišťana, ten si ale poradil s napadajícím Matějem Mršičem. Křišťan znovu u rozehrávky, tentokrát ale přihrál nepřesně. Mesároš vystihl jeho pás, uvolnil se kolem Trahorého a českobudějovičtí mohou jít dopředu, jenže ta přihrávka středem hřiště Jiřího Kulhánka nezastihla v náběhu ani Mršiče, ani šance. Mořil, Traoré, Souček. Pro Helebranda, Helebrand stukává z jedné. Souček, provod, špatný dotek Lukáše Provoda, který hraje proti svým bývalým spoluhráčům. Ale nakonec svůj pohyb ve středu hřiště zvládl a slávisté jsou znovu na polovině Budějovic. Provod, Souček a Helebrand hezky vyťukali. Ve středu hřiště Javorka a Brandnera. A Coufal bude pálit. Do rány se položil Řezáč a dopředu pálí Matěj Mršič. Ten je hodně povzbuzený tou brankou a tohle je dobrá průnikovka, kterou spěchal Šranc. Chtěl mu oplatit asistenci na gól, ale ta přihrávka se na mokrém a řekněme i na mrzlém trávníku hodně rychle sklouzla až do kolářových rukavic. Teď se zase výborně sklouzl po zemi Lukáš Havel a obral Jusufa o balón.
Michal Fridrich u rozehrávky další slavistické akce. Oskar si vyběhl z pozice křídelníka pro balón. Dnes s kapitánskou páskou v prvním poločase. Oskar Dorli, což je typický úkaz přátelských utkání, pokud přijdete do nového týmu, abyste zaplatil něco do týmové kasy. Petr Javorek znovu pokazil rozehrávku a dopředu tak mohou slávisté do trochu otevřenější defenzivy Budějovic. Jenže Traore otálel s přihrávkou. Až teď má míč Jusuf, který centruje, ale do prostoru, kde měl vše v pohodě pohlídané, Zdeněk Křížek. Nikdo ze slávistů nestrhl pohyb do malého vápna na přední tyč. Budějovice se tak ubránili dalšímu slavistickému útoku. Havel. Kulhánek a Mršič z jedné pro Talovějrova. Ten ukazoval Řezáčovi, že mu chtěl rozehrát, ale že neměl nabídku. Tak balon letí zpátky pro Křížka. Křížek nepřesně rozehrává doprava na Petra Javorka. Slavisté tak zadarmo na míči u pokutového území Budějovic. Souček, Fridrich má spoustu prostoru na středu hřiště, ale neodhodlal se ke střele, coufal. Lukáš Havel zatím výborně sbírá ty centry uvnitř pokutového území. Znovu ale slávisté v náporu. Helebrand, coufal. Letma přešlapovačka a centr, který vrací do malého vápna provod. Na dvakrát ještě Jusuf ve skluzu. Ani tahle snaha se neproměnila v zakončení. Bořil Oskar, má na zádech přilepeného Jiřího Kulhánka. A tak slavisté raději otáčí balón. Znovu zprava doleva. Oskar přišel o balón, Křišťan ho dokázal zastoupit. Byl hodně na blízku souboji a Jiří musel nepíská faul, naopak nedovolenou hru na zemi. Souček, Fridrich, Ibrahim Traoré, ťukl si o Jusufa, slavisté pokračují středem. Provod Bořil. Tahle kombinace fungovala i proti Ústí, i když Jindřich Trpišovský nebyl zase tak spokojený s provodovým výkonem. Každopádně můžeme očekávat, že tito dva se budou potkávat na levé laně i v soutěžních utkáních. Helebrand viděl volného Bořila, který se zapomněl mezi Čolečem a Kulhánkem. Souček faulování není za vápnem a dopředu může jít Talovějrov, ale přihrávka stopera Budějovic našla pouze Fridricha. Pořil vrací balón pro Kubu Křišťana. Ten znovu rozehrává agilnímu Helebrandovi. Souček, provod z jedné pro Bořila. Znovu Souček, který má obrovský přehled ve středu hřiště. Traore ale možná zbytečně vrátil přihrávku zpátky pro Fridricha. To snaha o vytažení Budějovic, ty jsou ale zatím hodně konsolidované v defenzivě a drží si prostor. Helebrand znovu pálí. Havel teď zastoupil Křížka, který padal úplně na jinou stranu, než střela mířila. Slavisté budou rozehrávat pátý rohový kop v dnešním utkání. A znovu je to z pravé strany. Zase, Paťane, sledujeme to, jo? V klidu, sleduj si to. Se tam dostaneš, tak? Opět osvědčená dvojice. U rozehrávky provod Helebrand. Od tentokrát přímo míří balón do 16. Talovějrov. Balón odpravil hlavou ideálně do běhu pro Matěje Mršiče, který je hodně rychlý na levé straně.
ale Oskar zase hodně důrazný. Budějovický protiútok zastavil velice razantně. A Budějovice znovu po delší odmlce vhazují na polovině Slavie. Patrik Brandner byl jednoduše odstavený od míče Součkem. Navíc to byl on, který se poslední dotkl balónu předtím, než opustil hrací plochu. Takže vhazuje Coufal, který se vyhnul Mršičovi. Mršič ho fauloval. Slavisté se posunuli o pár metříků dále. Ale znovu, tak jako celých 40 minut budou útočit víceméně doplných. Je vidět, že se Budějovice velice dobře připravili na slavistickou variabilitu, na kombinaci přebírání míst v útočné fázi. Budějovičtí si hráče dobře přepouštějí, zůstávají na svých pozicích a sešívaní v posledních minutách neví kudy do pokutového území. Je to takové obléhání Českobudějovického hradu, ale žádné odhodlání ke kolmému útoku. Teď to zkouší znovu Coufal centrem, Souček prodlužuje a Zdeněk Křížek míč stihl. V malém vápně zabránil tak dalšímu rohovému kopu. 37-letý budějovický golman dnes dobře zastupuje Jaroslava Drobného, který odmítl nabídku bundesligového Düsseldorfu a chce zůstat v Českých Budějovicích a pomoci mu třeba i ještě do té skupiny, která může hrát teoreticky i o poháry. Budějovicím chybí na šestou pozici pouhé dva body v šestém místě v 20 zápasech sezóny 2019-2020 je Slovácko a Budějovice rozhodně budou chtít atakovat šestou příčku. Když se podíváme na tabulku, tak na tu čtvrtou pozici, která je pozice, ze které můžete jít do kvalifikace Evropské ligy, chybí Budějovicím tři body, takže pro Jaroslava Drobného rozhodně velká výzva, ale nejen pro něho, pochopitelně pro celý budějovický celek. V čele s trenérem Davidem Horejšem, který udělal s Budějovicemi opravdu kousek práce. Tým má svoji filozofii, předvedl to ve spoustě utkání na podzim. Třeba i na Letné, kde hrál velice kvalitní fotbal. Zápas nakonec skončil 3-3. Proti Slávii se ale Budějovicím v lize nedařilo. A dva zápasy, jak v Budějovicích, tak v Edenu, skončili vítězstvím sešívaných. Doma Slavie ne tak dávno, 15. prosince, víceméně před měsícem, Slavisté vyhráli 4-1 a naopak v Budějovicích zvítězili 3-0. Dnes ale Budějovice ví jak a vypadá to, že David Horejš nastudoval styl Jindřicha Trpišovského opravdu dopodrobna. Slavisté se nemohou dostat k zakončení uvnitř pokutového území. Střelic poza vápna zatím všechny pochytal Zdeněk Křížek a centry z obou stran zatím pohodlně sbírá především Lukáš Havel, který dnes brání opravdu výborně. Minutka do konce prvního poločasu. Čas nám rychle plyne, i když se nehraje úplně nejzajímavější utkání.
Bořil teď přisvítil nad stadionem Evžena Rošického. A to původní natěšení před to brzkým sobotním utkáním na tribunách trochu vyprchalo. Slyšet tu můžu spíše dialogy mezi fanoušky, než nějaké konstantní celistvé povzbuzování sešívaných. Bořil teď dobře vystihl rozehrávku na Brandnera, pak se ale Budějovičtí rychle dostali zpátky na míč. Teď se mi zdálo, že Bořil fauloval, ale Jiří Musil nechal zápas, respektive první poločas, už doběhnout do svého konce, nenastavil ani minutku, také ani nebylo proč. Poločasová přestávka nebude trvat více jak 15 minut, ale se začátkem druhé půle se vám ohlásím za takových 5 až 10 minut.
před druhým poločasem to jsou slávisté, kteří trošku zdržují výkop přeci jen, ale mění celou jedenáctku. To Budějovice, zdá se, ponechali některé hráče i pro poločas druhý. Na trávníku víceméně kompletní obrana, do které ještě vniknul Roman Polom. A to místo Michala Řezáče, zdá se, že Talovějrov bude hrát na levé straně. Ve Slavii z prvního poločasu zůstal jen Oskar, který hrál famózně v prvním poločase. Slavisté neměnili také brankáře, Ondřej Kolář nepustil do své svatyně Jakuba Markoviče. A ve druhém poločase tak slavisté v celé změněné sestavě, na pravé straně Tomáš Holeš, stopeři Takáč Kůdela, vlevo pak se znovu představuje Daniel Kosek, ve středu hřiště Oskar, Ševčík a Zelený, no a v útoku Stanislav Tecl, Pítr Olajinka na levém křídle a podhrotového hráče bude hrát Nikolaj Stančiu. Novými hráči z Budějovických jsou Michal Rabušic, který se zotavil po dalším zranění a společně se Šrancem bude hrát na hrotu útoku. A už jsem zmiňoval také Romana Poloma, který nastoupí vedle Lukáše Havla na pozici stopera. Ve středu hřiště Patrik Čavoš také jako nový hráč, jinak na hřišti zůstává Benjamin Čolič, Šranc, také střelec jediné branky, Matěj Mršič. Budějovice aktivnější z úvodu druhého poločasu, Čoličův centr na přední tyč odvrací Kůdela a tady je za šestnáctkou Čavoš, který pálí pouze do vystoupeného Oskara. Oskara ale znovu rychle obral o míč Michal Rabušic. Čavoš chtěl míč prohodit po léně na Petra Javorka, ale slávisté rychle míč uzmuli pro sebe. Tomáš Holeš svým pasem hledal Tecla, Tecl nedokázal sklepnout ideálně a tak se Budějovice zase rychle dostávají na míč. Havel přihrává zpátky a už to není Zdeněk Křížek, který je v brance hostí, ale Matěj Lukš, 21-letý brankář Českých Budějovic. Kosek, Ševčík, Stančiu ve středu hřiště svým obloučkem hledá Tecla v náběhu. Tecl si dobře zpracoval, pak si ale balon trochu předkopl kolenem. Tecl vrací pro Stančiu a za šestnáctku Stančiu bude pálit. Ale ta rána minula o pár metrů branku Matěje Lukše. Škoda, že předtím si Tecl míč ukopnul. Mohl pádit sám na branku, ten oblouček Stančia byl ideální. Budějovická rozehrávka končí v autu. Slavisté jsou tak rychle zpátky u míče. Holeš vazuje Kůdelovi. Kůdelova přihrávka z jedné, ale nenašla ani Zeleného, ani Stančia ve středu hřiště. Matěj Lukš tak rozehrává na pravou stranu. Tam je Benjamin Čolič, kterého napadá Pítr Olajinka. Zadělal na problémy budějovické rozehrávce. Matěj Lukš raději na polovině hřiště hledal až Petra Javorka. Ivan Šranc se nabízí k rozehrávce Benjamina Čoliče. Adresátem autu je nakonec ale Rabušic, který i po ztrátě míče napadá slavistickou rozehrávku, ale Kudela vrátil míč až Kolářovi. Koleš, Takáč. I pro druhý poločas
svěřenci trenéra Horejše zůstávají velice spořádaní na vlastní polovině při rozehrávce Slávie. A slavistům se zatím ani ve druhé půli nedaří úplně dostat se do zakončení. Prvních pět minut bylo spíše v režii hostujícího celku. Havel, Čulič a jeho pas pro Šrance, který si dobře zpracoval balón před kuskem. Šrancův centr zablokoval na první rohový kop Budějovic Ondřej Kůdila. V prvním poločase to byli pouze sešívaní, kteří měli k dispozici rohové kopy. A především z té pravé strany, odkud teď míří rohový kop rozehrát Matěj Mršič společně s Benjaminem Čoličem. Balkánská spolupráce u rozehrávky. Nakonec centruje Čolič. Balón odvrátil ze šestnáctky Oskar Olajinka. Se snaží napadat rozehrávku Romana Poloma, který ale z jedné dobře míč adresoval napravo Čoličovi. A kosek balon tečoval na aut, takže Budějovice zůstanou na balónu. Čličův nepřesný aut nakonec dokázal získat Olajinka a zelený mohl jít dopředu. Jenže jeho zpracování, které nebylo úplně přesné, využil na středu hřiště Patrik Čavoš, Talovějrov. Dobrá práce Rabušice, který sklepl Talovějrovi, pak ale ukrajinský zadák nepřihrál dobře a Olajinka pálí. Hlásí se o ruku uvnitř pokutového území. Lukáš Havel zablokoval jeho ránu, ale jak ukazoval Jiří Musil, tak nikoli v rukou. Video pochopitelně na tomto přátelském utkání k dispozici není. Tíluš povalený Stanislavem Teclem. Tohle byl faul naopak zcela jasný. Slavisté se ale konečně dostali, byť po chybě budějovických, do nátlaku uvnitř šestnáctky. Bohužel však domácí tuto akci nedokázali znovu proměnit, alespoň v zakončení na Lukšovu branku. Rabušic prodlužuje za sebe, ale Šranc už hrát nemohl, protože kosek balon vrátil do středu hřiště. Ševčík dokázal si balon pokrýt před Mršičem a Oskar pádí středem hřiště. Nalevo má Daniela Koska, kosek centruje, ale pouze do rukavic Matěje Lukše, třetího golmana Českých Budějovic, který nastupuje především za B mužstvo. Jedničkou zůstává už zmiňovaný Jaroslav Drobný, který dnes není ale ani na soupisce Českých Budějovic. Stejně tak třeba jako mladý Havelka, který do dnešního utkání zdá se vůbec nezasáhne. Na lavičce Budějovic zůstává stále ještě Martin Lindák, Marek Kalousek a Jakub Pařízek. Tito tři ještě mohou během druhého poločasu vstoupit do zápasu a pochopitelně nikdo z poločasu prvního. Hraje se přátelské utkání a na nějaká tři střídání se v těchto zápasech rozhodně nehraje. Ladislav Takáč, Holeš z jedné Ševčíkovi. Ševčík se Oskarovi, pohledná kombinace slávistů, ale tohle bude přihrávka nejspíše do offsideu Teclovi. Tak nakonec ne, slávisté mohou hrát. Ševčík hledá pod sebe Stančia a zeleného, ale ani jeden ze středopolařů sešívaných se k zakončení nedostal. Dobře se vrátil s tou přihrávkou Patrik Čavoš. Teď si slávističtí fanoušci stěžují na to, že měli domácí vhazovat.
Jiří Musil ale pískal aut proti Slávii. Každopádně Slávisté se rychle dostali na balón, podklouzl Polom a Stančiu mohl jít do náběhu, jenže Lukáš Havel zatím hraje výborně. Talovi Jirov se také chce ukázat a hodně razantně poslal balón do zámezí. Holeš nemá tolik nabídky, ale Stančiu a nakonec opustil Patrik Čavoš a tak rumunský středopolař může centrovat tenhle balon. Ale vyskáče mimo území vymezené pro hru. A Slávisté tak stále nevstřelili v kalendářním roce 2020 branku. Rozhodně by chtěli potěšit několik stovek fanoušků, kteří zavítali v sobotu po obědě na toto přípravné utkání. Zelený, Údela, Kosek, Olajinka. Z jedné si chtěl narazit se Stančiem, ale myšlenky fotbalistů červenobílých se úplně nestřetli. Teď byl v offsideu nachytaný Ivan Šranc po přihrávce od Čavoše. Slavisté tak znovu u rozehrávky směrem do plných. Michal Rabušic napadal Ševčíka, ten se nenechal obrat o míč a tenhle balón Koska sebere v pohodě. Havel, Olajinka, pasuje doprava na Holeše, ten se musel pro balon ale trochu vrátit. Holeš, Oskar. Další centr, který tentokrát nedoskočil, Roman Polom, ale uvnitř pokutového území si znovu výtečně počínal Lukáš Havel. Budějovice se ale v posledních chvilkách nezmohli na nějaký přechod půlící čáry. Zatímco těch prvních minut byly lepší hosté, tak druhá pětiminutovka patří sešívaným. Byť především v prostoru mezi půlící čárou a velkým vápnem Českých Budějovic. Ostrý skluz předvedl Patrik Čavoš na levé straně z pohledu Slávie proti Danielu Koskovi. Jiří Musil okamžitě pískal nedovolený zákrok. Stančiu se otočil kolem Čavoše. Šranc se nedosáhl na přihrávku a Olajinka je uvnitř vápna. Míří pro Oskara, který už se napřahoval, ale střelu nakonec nedotáhl do zdárného konce. Výborně k němu přispěchal Matěj Mršič, zatím jediný střelec dnešního utkání. Kůdela, Stančiu, Ševčík, otáčí hru doprava. Ve středu je Oskar Dorli, Ševčík, Nikolaj Stančiu má na zádech přilepeného Havla, který ho nejprve rozhodil a pak vystihl jeho přihrávku. Nicméně pak tuhle dobrou práci zhatil nepřesnou rozehrávkou a centrovat může Olajinka. Jeho míč si uvnitř šestnáctky našel připravený Jiří Kulhánek. A Budějovice se po delší době osvobodili ze slavistického nátlaku. Šranc přenechá rozehrávku pro Binamina Čoliče. A konečně se probudili také slavističtí fanoušci, kteří se snaží podpořit slavisty na trávníku. Kolář otáčí doprava. Holeš, Takáč. Spolupráce dvou blondňáků uvnitř středu hřiště. Ševčík, dobrý pas pro Holeše, který centruje z jedné a teď slovy. Přeskočil balonohou, ještě pálí Kosek.
akce pokračuje. Stančiu, jeho nabídka na malé vápno, která spíše měla být střelou. Matěj Lukš si připisuje jeden ze svých prvních zákroků. Velká škoda, že Teclovi teď možná i nevyšel krok po tom výborném centru na zadní tyč, který byl skákavý a těžký na trefení. Každopádně Tecl by tohle trefovat rozhodně měl. Šranc, který se pokusil balon otočit na levý kraj, ale na středu velkého vápna. Byl na ten pas připravený Takáč, navíc balon letěl do offsideu, takže slávisté rozehrávali z místa. Takáčův pas pro Olajinku, který si dokázal balon zalepit, pak už ale nerozehrál dobře. Zelený. Znovu Pítr Olajinka, který dává doleva na Koska. Ten centruje z jedné. Ivan Šranc ve druhém poločase hraje spíše křídelníka než útočníka. Zatím se dokáže vracet z útoky Koska či Olajinky. Rychlá rozehrávka šestého rohového kopu slávistů. Kosek centruje, ale míč si uvnitř pokutového území našel. 21-letý Matěj Lukš, který se nebojí rozehrát středem hřiště. Jiří Kluhánek, pas pro Petra Javorka si našel Holeš a pak vymotali společně s Oskarem 20 Českých Budějovic. Ševčík si ťukl o Olajinku. A Kosek znovu u brankové čáry může centrovat pro Oskara. Gól! První branka Oskara Dorliho v sešívaném dresu. A slávisté konečně proměnili nějakou akci v branku. První gól kalendářního roku 2020 symbolicky střílí pro dnešek kapitán Oskar Dorli. Po centru z levé strany se trefil Oskar, který si počkal na ten centr, a první asistenci v A mužstvu si připisuje také Daniel Kosek, který si výborně míč z jednoho doteku připravil k centru a pak zvednul hlavu. Uvnitř pokutového území si všiml v náběhu Oskara a ten mířil tentokrát už přesně. Slávisty, ta branka hodně povzbudila. Tecl se klouzal za tím centrem Stančiua, který ale byl bohužel o malinko delší. Stančiu si balon připravil na svoji silnější pravačku a hezky hledal Tecla uvnitř pokutového území. Budějovice se ale inkasování druhé branky v krátkém sledu událostí ubránili, respektive tu akci přečkali. A slávisté po nepřesném pasu Matěje Lukše znovu na míči. Plešův dobrý pas pro agilního Oskara, který hraje výborné utkání. Centr zablokoval. A vrátivší se Roman Polom. Ale slávisté neustávají v tlaku proti budějovické rozehrávce a míč rychle získávají zpátky. Zeleného teď po chybě zastoupil Kůdela. Oskar znovu přihrál dobře, Holeš dává Teclovi. Teclův centr na přední tyč, Olajinka se nedostal před Čoliče. Lukáš Havel vůbec nevěděl, že má Olajinku za zády a slávisté pokračují v nátlaku. Holeš byl ale obraný Telovi Rovem.
Budějovice přečkali další složitý nátlak Slávie. Havel, Čolič, přidávka po lajně byla do špeku pro Šrance, se kterým si bez problémů poradil Daniel Kosek. Kudela skákový balón zašlápr pro Ševčíka a Ševčíka poslal k zemi Patrik Čavoš. Kapitán Budějovic pro druhý poločas. Také nejspíš pro nějaký příspěvek pro respektive do budějovické týmové kasy. U rozehrávky pochopitelně Nikolaj Stančiu v prvním přípravném utkání měl k dispozici přímý kop, kousek za vápnem a mířil výborně. Teď bude rozhodně centrovat balón pro Holeše, který vracel hlavou ještě na malé vápno. Z branky se rychle dostal Matěj Lukš. Havel, Lukš, Polom, Víš si seběhl Mršič a slepl Čavošovi, kterému rychle dostoupil Tecla a rozhodil ho při rozehrávce. Jenže budějovičtí dokázali balon zpracovat a dopředu pádí Mršič, který si všiml úplně volného Javorka uprostřed vápna. Ještě akce, která nakonec nekončí brankou. Budějovice snad poprvé v prvním poločase měli k dispozici takovouto velkou šanci. Všechno načali dobrou kombinací od Telovějrova. Mršišův centr ideálně našel uvnitř 16 Petra Javorka a dorážku Rabušice tečoval ještě jednou středopolař Budějovic. Bohužel pro hosty naštěstí pro domácí, ale mimo Kolářovu branku, který, myslím tím pochopitelně Ondru Koláře, si připsal hodně suverénní zákrok proti Javorkovi. Dobře mu zúžil úhel a Javorek trefil právě pouze vyběhnutého slavistického brankáře. Telovějrov. Polom. U míče bude dříve Oskar než Mršič. Ten má obrovsky naběháno, Oskar Dorli, jak ukazuje, nese celé utkání. Posílení posledních pár minut ještě první brankou v sešívaném dresu. Kolář sehrává úplně volnému Kůdelovi. Kosek vybízí na steč Tecla, ten bude u balónu později než Havel. A Havel opět zaslouží velkou pochvalu. Ten dnes hatí jeden slavistický útok za druhým. A patří určitě k nejlepším budějovickým hráčům na place. Kulhánek. Lukáš Havel. Pasuje balón pro Mršiče, ten je v offsideu, jak signalizuje Jiří Musil a jeho kolega na lajně. Slavisté opět rozehrávají z místa. Kudela protečoval pro zeleného. Na míči Kosek. Zelený. Co Takáč, Holeš, ten neprocedil balón tentokrát kolem Hrvata Mršiče, ale následně okamžitě vhazuje zelenému, zelený otáčí hru doleva, kde je Kosek, ten si míč znovu stlubil na hruď a centruje, kdo jiný než Lukáš Havel odvrací z velkého vápna. Javorek nebyl faulovaný a Stančilova, krásná rána. Slavie vede 2-1 a tenhle gól stál za to. Znovu chyboval v rozehrávce Petr Javorek a
první poločase to nedokázal potrestat Patrik Helebrant, v poločase druhém už to takhle famózně potrestal Nikolé Stančiu a velkou pochvalu zaslouží i Pítr Olajinka, který, podívejte se, krásně skočil pod nohy Petru Javorkovi a ten rohlíček do šibenice Matěje Lukše, ten stojí opravdu za mnoha a mnoha opakování. Stančiu si tedy připisuje svoji první branku v tomto kalendářním roce. David Horejš reaguje na ty dvě slavistické branky, které padly během 10 minut. Dvojím střídáním ze hry odešel právě Petr Javorek, kterému se dnešní utkání nevydařilo ani v obrané, ani v útočné fázi. Jak jsem říkal, dvě chyby v rozehrávce, jedna potrestaná brankou Nikolého Stančiua a navíc ojedinělá šance Budějovic ve druhém poločase, kterou nejprve neproměnil střelou uvnitř šestnáctky a pak ani svou dorážkou po střele Michála Rabušice. Do hry vběhnul Martin Lindák, který bude hrát na středu hřiště, a také Marek Kalousek, oba dva teď před standardní situací brání Tecla na polovině hřiště. Tecla ale musí zpátky, protože Lindák se nabízí na rozehrávku Čoliče. Čoličův míč na zadní tyč a Havel, gol! 2-2, Budějovice vyrovnávají v zápětí po brance Stančiua na 2-1. A tohle bylo hodně laciné. Trefil se Roman Polom. Dva stopeři Budějovice zasloužili o to, že je vyrovnáno. Havel si naskočil, přeskočil Holeše a uvnitř malého vápna balón hrudí doklepl do branky Roman Polom, který si připsal možná jednu z nejjednodušších branek ve své fotbalové kariéře. Talovierov před Oskarem Raději dává míč zpátky Matěju Lukšovi. Pas, který míří na polovinu hřiště, ale Takáč fauloval Rabušice. Budějovice se okamžitě dostali po té standardní situaci, kterou způsobil Nikolaj Stančiu. I hned zpátky do hry. A tak místo toho, aby slávisté bušili do budějovické trochu otupělé defenzivy po těch dvou slepených brankách, tak Budějovicím zase narostly křídla a zase jich začíná být plné hřiště. Ale slávisté se rozhodně vzdát nechtějí. Olajinka napadá ve středu hřiště Havla a pomohl mu také Holeš, který pod tlak dostal Marka Kalouska. Takže slávisté vhazují. Ševčík se otočil kolem Kalouska, jenže balon dovedl až za čáru. Vhazuje tak Polom. Holeš ale vrací okamžitě jako bumerangem míč zpátky. Ševčík. Oskar, jeho oblouček pro Tecla, který si dobře zpracoval. Havel ve skluzu trochu posunul Teclovi balón a tak útočník Slávie zakončit nemohl. Hádejte, kdo skluzoval před Teclem. Lukáš Havel, který
dnes opravdu hraje famózně. Teď ale nedokázal zareagovat na narážečku Ševčíka a Tecla. A tohle je ruka Ivana Šrance uvnitř pokutového území. Ivan Šranc skluzoval proti centru z pravé strany a i když teď sdělil něco hodně nablízko postrannímu sodímu, tak penaltu Slávy už neodepře. Tentokrát Jiří Musil už vše viděl. Bylo to naprosto evidentní. A penaltu si postavil na značku pokutového kopu Nikolaje Stančiu. Na konci 75. minuty může poslat Slávy opět do vedení. Stančiu, gól! 3-2 a druhá Stančiova branka v dnešním utkání. Znovu se šíváním dává vedení. A zatímco první poločas byl, řekněme, průměrný a na branky hodně chudý, tak ve druhé půli jsme viděli branky už 4. Dvě skopačky Nikolajeho Stančia, který proměnil penaltu ukázkově, prudká rána k tyči, kterou sice Matěj Lukš anticipoval, ale zasáhnout balon nedokázal. Slávě vede 3-2. Holeš, Kolář, dlouhý výkop si stáhl polom, respektive ho přiťukl Šrancovi. Smolaři před tou penaltou, který tak sice dnes má na kontě krásnou asistenci na branku Matěje Mršiče. Na druhou stranu je odpovědný za své ruce uvnitř pokutového území a je viníkem penalty, která Slávy poslala do vedení 3-2. Daniel Kosek vhazuje z levé strany. Pítr Olajanka se výborně vyběhl od postraní čáry a krásně našel Holeše v náběhu. Olajinkův pas, ale následně Holeš nedokázal prodloužit v dokonalou akci, protože uvnitř pokutového území si balón našel Maxim Telovějrov. Stančiu pro Holeše. Holeš má na zádech dotěrného Martina Lindáka. A také Čavoš dobře pracoval u kombinace Slávie. Olajinka se dobře vrátil s Čavošovým výběhem a Holeš může znovu centrovat, tentokrát po zemi pod sebe. Fanoušci by si přáli další penaltu po údajné ruce. Tentokrát ale Jiří Musil zůstává naprosto klidný. Stančiu krásně sklepává pro Ševčíka. Tecl pod sebe znovu hledal slavistickou 23, která se ale k zakončení bohužel nedostala. Kosek, Ševčík, Oskar, Takáč, Stančiu, dvougólový hráč, který chtěl znovu podsadit balón středem hřiště na rozeběhnutého Tecla. Tolovýrov ale jeho záměr vystihnul a teď může centrovat Čolič na přední tyči. Dříve Takáč než Rabušic. Budějovice ale zůstanou v blízkosti branky Ondřeje Koláře. Vazuje Čolič. Šranc sklepává zpátky mosenskému obránci, který chtěl balon okamžitě nacentrovat do pokutového území Slávie. Jeho pas ale zastavil Kosek.
další rozehrávka už Budějovicím nevyšla podle jejich představ a tak z podobného místa vhazuje Daniel Kosek. Ševčík mu vrátil, ale Koskovi zřejmě na nerovném terénu. Balón přeskočil kopačku v sérii autů, tak zase pokračují Jihočeši. Kosek se ale dokázal vrátit ke kombinaci Čoliče a Šrance. Jeho následný pas ale proměnili kombinaci budějovičtí Polom, Talovějrov. A jeho pas, který končí až u Ondřeje Koláře. Zeleného. Ideální pas přímo do běhu Holešovi. Holeš hledá Tecla z pokutového území, ale s Teclem se dobře vrátil Havel a balon pak pro Lukše přiťukl Čolič. Rozehrávka Lukšovi úplně nevyšla, ale naštěstí pro mladého budějovického golmana nikdo ze slávistů v blízkosti nebyl. Naopak sešívaný teď hluboko na svojí polovině. Jediný Olajinka a Tecl napadají rozehrávku, kterou ale vystihnout nedokázali. Koskovi se nepovedl odkop a Ivan Šranc toho využil. Centr Šrance, ale Rabušic nedokázal zpracovat. Kolář před dotěrným Rabušicem raději odkopává na polovinu hřiště. Tam je Oskar zase jako na klíček rozběhaný. Zpracování Talovějrova narušil a následně si balon přebral. Na druhé straně Kosek ve skluzu proti Lindákovi. A i na podruhé se Kosek prezentoval dobrým bráněním proti střídajícímu Lindákovi. Slavisté tentokrát už napadali na polovině Budějovic. A Olajinka byl faulovaný. Přilepil se na něj Patrik Čavoš a nigerijského křídelníka poslal k zemi. Takáč. Tohle je jasný faul na Tomáše Holeše. Marek Kalousek si trochu schladil žáhu na Holešovi, který se mu bryskně vyhnul. Slavisté i hned rozehráli a Olajinka nakonec neodcentroval, vrátil míč Holešovi, který pálí. Havel zastoupil Lukše na malém vápně. Nepustil balón za svá záda a asi jedině dobře, protože Holešova střela nejspíše mířila do branky. Znovu hrál nedovoleně hráč s číslem 13 hostujícího celku. Marek Kalousek tentokrát se provinil proti fotbalovým pravidlům hrou rukou. Tecl a jeho nedobré zpracování, po němž kombinují hosté, ale už raději vykopává na Rabušice. Ivan Šranc dokázal nakonec míč udržet pro tým s černými dresy a tady je Lindák, který vrací balon pod sebe. Středu hřiště, ale nic nezpracoval. Patrik Čavoš, Olajinka faulovaný Maximem Tylovějrovem. Tohle bylo naprosto evidentní, ruce na obličeji Pítra Olajinky. Ševčík vrací Takáčovi, Tančiu. Tančiu pokračuje v kombinaci.
Takáč, Ševčík, Aleš patičkou chtěl vrátit balón pro Ševčíka. Stačil, teď Takáče zastoupil na pozici stopera. A je vidět, že i tuhle pozici dokáže zvládnout rumunský fotbalista. Samozřejmě lépe mu to jde, ale ve středu hřiště teď chtěl zakombinovat s Teclem, ale Tecla předskočil. Patrik Čávoš. Další dobrý defenzivní zákrok převedl Takáč, který dokázal předskočit u lajny Marka Kalouska. Talovierov si našel Takáčův pas. Vždycky si ho zpracoval a nechal proběhnout Stanislava Tecla. Ševčík faulovaný, ale jeho rozehrávku Čavoš nepustil za sebe. Tu nataženou nohou, ale Ševčíkovi je pouze balon štuknul do běhu. Další pas už ale z levé strany od Slávie přesný nebyl. Lukš a jeho z prvního pohledu ne úplně přesvědčivý pas na půli hřiště zpracoval Michal Rabušic. Rychle k němu ve středu hřiště, ale přispěchal Petr Ševčík a i další autové vhazování Českých Budějovic se slávisté rychle negovali. Holeš, Takáč, Půdela a Zelený, který si teď vyměnil pozice s Danielem Koskem. Zelený na levém kraji, Kosek spíše napravo. Oskar. Takáč, zápas nám spěje ke svému konci, běží už 87. minuta. Slavisté po té třetí brance, budějovický tým na balon už moc nepouští. Stačila kolmice na Ševčíka, Ševčík se vyhnul Talovierovi a už je u brankové čáry. Ševčíkův pas, který hledal Zeleného, prodloužil až na out. Na druhé straně Benjamin Čolič. Slavisté budou vhazovat na začátku 88. minuty. Udělá adresátem autu Jaroslava Zeleného, Stančiu a jeho pas, který je krátký na Tomáše Holeše. Polom se vyhnul Koskovi a Šranc obelstil v osobním souboji Oskara, pádí do šestnáctky a dává gól. Tak pozor, vypadalo to, že budějovický celek už je odevzdaný. Slávisté se zdáli, že Budějovice už do ničeho nepustí. A naopak, dnes famózní Oskar Dorli se nechal lehce obrat Ivanem Šrancem, který si balon navedl až na hranici velkého vápna. Takhle vypálil na přední tyč. Ondřej Kohář jako by čekal střelu spíše na zadní. Zdálo se mi, že ani postavení brankáře Slávie nebylo úplně ideální. Na druhou stranu klobouk dolů před Šrancem, který tu střelu nasměroval přesně tam, kam Kolář nedosáhl ideálně na bližší tyč. A místo toho, aby tak slávisté zápas v pohodě dohráli na polovině soupeře, tak je zase vyrovnáno minutu před koncem. A navíc vykopává
Budějovický brankář Lukš pro Olejnkově ztrátě u brankové čáry. Oskára prodlužuje na Stančia. Kůdelův pas, který hledá Tecla, ten bude umíčet dřív než Tolovějrov. Jedna z posledních slavistických akcí dnešního utkání, Ševčík. Dělá si prostor na střelu a pálí. Ševčíková dobrá akce za velkým vápnem, kterou však středopolař se Slávě nedokonal až v branku. Jeho střela skončila kousek nad břevnem. Kšovi svatyně. Právě Matěj Lukš 15 vteřin před koncem 90. minutovky vykopává na polovinu Slávě. Po Takáčově hlavičce byl faulovaný Stanislav Tecl. A zřejmě poslední nákop, který přijde do 16 Českých Budějovic, tak nakonec Ševčík rozehrává nakrátko pro Olajinku, který centruje na Takáče, ale znovu je to Havel, který odvrací. Ševčík, Holeš, dává pod sebe ještě Stančiovi, který ale nebyl u balónu dříve než středopolař Lindák, který společně se Šrancem táhne další útok po pravé straně. Lindák, Čolič, už se hraje nastavený čas. Čavoš si nespracoval balón ve středu hřiště, respektive už uvnitř pokutového území Slávie, a touhle střelou nad branku Ondřeje Koláře ukončil dnešní gólové utkání. První poločas budějovičtí vyhráli 1-0, ve druhém poločase sice slávisti zvítězili 3-2, ale dohromady to dělá výsledek 3-3, tedy remízu. Slávisté nezvítězili ani ve druhém přípravném utkání a o první vítězství budou bojovat v portugalském Lagosu, kam odlétají na herní soustředění. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte krásný zbytek víkendu a zase někdy u slavistického fotbalu naslyšenou.
Otevři to, jo? Otevři to.